Rytíři nezahálejí a důkladně se připravují na extraligovou sezonu. Vedení kladenského týmu chce mít k dispozici co nejširší kádr a tak se domluvilo na spolupráci s Ústeckým Slovanem. Představa si taková, že máme tady některý hráče, kteří jsou na hraně mezi juniorama a mezi dospělýma. A my věříme tomu, že kdyby zůstali v juniorech, tak jim to tolik nedá, jako když budou hrát mezi chlapama, i když v nižší soutěži. Pro nás samozřejmě, pro některé naše hráče, kteří jsou na hraně extraligy, možná některý zápas už mají odehraný, může být motivace toho si tu extraligu zahrát tady. To já bych to nenazýval farmou, každý má svoje cíle, tam jde spíš o té vzájemné pomoci a my věříme, že se to rozjede. Není dokonce vyloučeno, že by si král s číslem 68 na zádech nějaký ten zápas za Ústí zahrál. Pokud by se tak stalo, tak to by bylo asi pro Ústí to nejlepší, co by mohlo nastat. No, je to pravděpodobné, ta možnost tam určitě je. Já věřím tomu, že nejenom já, ale dá se říct, že skoro všichni z našeho týmu a naopak. Ústí uštědřilo Kladnu v posledních letech několik těžkých porážek a dokonce ho i vyřadilo z bojů o baráž. I tak jsou vztahy mezi oběma kluby stále skvělé. Kladno Ústí se prolínalo nejen hráčsky, ale trenérsky, protože v Ústí působil třeba tatínek současného trenéra Jindřich Lidický, dlouhodobě tam trénoval Zdeněk Miller a teď v poslední době Míra Mach, který tam odvedl parádní práci za ty roky, co tam byl. Takže i to bylo propojení. No a já samozřejmě jsem trénoval, tady jsem vyrůstal. Hrál jsem tady, zažil jsem tady dva postupy do extraligy, v roce 85 jako hráč, v roce 2002 jako asistent Zdenka Millera, takže samozřejmě ty vzpomínky tady mám výborný.